Ahoj, tady Rajneesh, já vás srdečně zdravím a vítám vás u siderického kompasu na měsíc leden. Tak jsem rád, že se opět potkáváme. No a já tady mám už připravené karty jak nahoře, tak dole a budu si je tady chvilinku míchat. No a uvidíme, která karta nám dá to společné téma. O čem to pro nás všechny bude? No a pak samozřejmě při tom vašem výkladu pro to vaše znamení a ta karta tam bude přítomná, bude to ovlivňovat, bude to modifikovat, řekněme to takhle. U někoho možná míň, u někoho možná víc. Já to nebudu nějak manipulovat. Máme tady kartu konzílie, ale máme ji v obrácené podobě se na to podívat. A konzílium je jakýsi výsledek. Vezmeme to od začátku. Když by karta stála v normální poloze, princip nahoře by byl dohled učitele, princip dole vzpomínky na pravěk, spojením by vznikla určitá zvědavost a výsledkem by bylo konzílium. No, ale zdá se, tím, že tu kartu máme v obrácené poloze, že se nepodaří dojít k tomu konzíliu, k něčemu, kde se mám s někým na něčem dohodnout, kde má být něco stanoveno, řečeno, nemusí dojít k tomu setkání odborníků, mi ještě chodí říct. A když si to vezmu od počátku, tak se mi zdá, že v tom lednu to je jako kdyby chybějící element učitele. Chybějící element toho, kdo dohlíží. A ten chybějící element toho, kdo na mě dohlíží, ve mně vyvolává zmatek, nejistotu. Není tam pevnost, není tam vnitřní řád. A chodí mi, že třeba, a to nemusí být ještě spojený s tím, že chodíte do školy nebo do práce, kde máte nějakého supervizora, to může být čistě nějaké vnitřní nastavení, jo, kdy celou dobu tam vedle vás někdo stál. Mohla to být matka, mohl to být otec, mohl to být bratr, mohl to být přítel, který vás nějakým způsobem dobře znal, který vás nějakým způsobem vedl. Neříkám, že vás vodil za ručičku, ale vlastně tam byl jako ten dohlížitel a ten tam najednou není. A vzpomínky na pravěk tady představují energie, které ve mně vyvolávají pocit ohrožení. Já si na něco rozpomínám, někam mě to energeticky vede, někam mě to energeticky táhne a já tam najednou necítím bezpečí. Když jsem měl někoho po boku, někoho, kdo na mě dohlížel, tak to bylo pro mě téměř jako samozřejmé, že jsem v těchto energiích mohl být a najednou tu odpovědnost mám já sám za sebe. Tudíž zvědavost je určitým způsobem limitovaná. Já mohu být zvědavý, ale nemusím teď mít chuť tolik riskovat, jako když vedle mě stál někdo, kdo mě celou dobu jistil. A protože nejsem dostatečně zvědavý, nepodněcuje to ve mně ani chuť tu věc dál rozvíjet. Poradit se o té věci s někým jiným. Vlastně si teď jedu na svém písečku. Takže ta karta konzília v tom obráceném postavení vlastně poukazuje na to, že nemáme dost odvahy sami za sebe a že velmi rádi předáváme odpovědnost někomu jinému. A ten leden najednou z ničeho nic ukazuje, že to byla jakási chiméra, že jsme si celou dobu mysleli, že ten druhý tu odpovědnost za nás převzal. A hle, my jsme najednou nějak mimo mísu.
my najednou zjišťujeme, že ten druhý za nás celou dobu tu odpovědnost nenesl, jenom jsme si to mysleli. A teď narůstá ta hrůza a překvapení z toho, že já jsem v tom sám a že mi nikdo nepomůže. A dohled a konzilium už tu je potom jako takový soudce, spíš než rádce. Najednou jsem vystavený tomu, že půjdu do nějaké konfrontace s něčím, s někým, přičemž jsem si celou dobu myslel, že to se mnou nějak jako proberou. Ale já jsem vlastně stavěný už do pozice, tak jsme si tě pozorovali a tak jsme zjistili, že. Teď to ještě neříká, jak to dopadne. To se nám možná ukáže v těch dalších kartách, které tu budeme rozkládat. Já ty karty nebudu nějak tlačit, buď se k tomuhle tomu tématu vyjádří, anebo ho minou úplně obloukem. A mám jenom takový dojem, že na druhé straně teď sedí někdo. Někdo, kdo celou dobu skutečně spolíhal na to, že mu někdo dává ochranu a řešil na to, protože tam s tím kalkuloval. No a teď se bude muset postavit sám za sebe, převzít si za všechno tu odpovědnost. A ještě mi chodí, možná mu už nikdo nevěří, že neví jak. Bude tu takové zjištění, Ježíši, Ježíši, já už jsem duchovně dospěl, já už mám i duchovní odpovědnost za to všechno. Takže z tohoto pohledu, pro takové ty zaryté materialisty, to bude docela šokující měsíc, jak se to bude vyvíjet. Pro ty, kteří jdou duchovní cestou, to bude takové uvědomění, tak jsem se tady přešlapoval dlouho na tom svém malém písečku a zjišťuju, že budu muset teda nějak jako jinak. Je to takové, takové trošku trapno, jakože ješiši, ješiši, to jsem si myslel, že to mám teda nějak líp. Což je ale zase na druhou stranu lepší, než to mají ty materialisti. No a pak, co ty ostatní, co necítí, že by byli ani tam, ani tam. A možná, že přirozeně si uvědomují a uvědomovali si to celou dobu, protože samozřejmě i nějací odpovědní jsou, že to není, že by byli všichni neodpovědní. A tak tam mohlo být to uvědomění a sakra. A ten učitel mi prostě chybí a já budu muset do toho všeho nějak víc jako šlápnout. Budu muset se víc postavit sám za sebe, budu potřebovat být přeci jenom víc odvážnější. Jo. Možná, že u někoho tomuhle uvědomění už došlo koncem prosince. No a v tom lednu to dosedne na to správné místo. Jo, no tak je to tak, jak jsem si myslel. No je to teda síla, no, ale budu muset jít teď takhle dál. Takže paradoxně ten leden nám nepřináší moc jistoty. Já myslím, že všichni budou v takovém tom novoročním opojení, jakože nový rok, ale vlastně to probuzení tou realitou bude o to, co se mi říct, štědřejší. No. Takže tak. Zvědavost, u ní mi tady ještě chodí jako nebýt příliš zvědavý. Jo, víte, kam zavede zvědavost myš. Třeba koč se do náručí, že jo? Takže pozor, pozor na to, nebýt přes příliš zvědavý, nechtít přes příliš vědět. A také nespoléhat na zvědavost druhých lidí, že druzí se zeptají, druzí budou chtít vědět. Tady cítím takovou energii, jako, že to bude ještě nějak jako ututlat, když se nikdo nezeptá. Že i tam je kalkulace s tím, nebo kalkul, spíš kalkul s tím, že ten druhý se nezeptá. A nebo naopak, že se zeptá. Bude to dost jako o egu, ten leden. Úplně cítím ohrožující energie pro někoho v tom smyslu,
a že se bude třást ten základ, jako všechno kolem první čakry. Ale paradoxně, konzílium je žluté, což je třetí čakra, to je to sebeprosazení, to je ta vůle. No ale tady najednou zjistíme, že to je málo. Že tahle energie toho, té sebejistoty je příliš jako křehká, vlastně falešně vybudovaná v porovnání s tím, jak teď se otřásá ta jako první kořenová čakra, která prověří, nakolik to sebevědomí bylo falešné a nakolik bylo slibné. No, takže... Jo, necháme se překvapit, co říkáte. Pokud byste někdo potřeboval, jsem pro vás k dispozici, lze si objednat RP pohotovost, nebo e-mailovou konzultaci, nebo mě můžete navštívit v Desné v Jizerských horách, kde poskytuju osobní konzultace. Pak jsou tu ještě videovýklady a můžete zvolit nějaký pěkný dálkový proces, nebo roční školu, nebo dálkovou péči, dálkové zasvěcení, cokoliv, co vám přijde, tak se neváhejte na mě obrátit. Tak a teď pojďme na ten výklad. Ještě malé oznámení. V mnoha videích tohoto siderického kompasu jsem zmiňoval, že budu natáčet pořad, který se týká modlitby a manifestace přání. Toto video jsem po dotočení všech siderických kompasů připravil, natočil a je nyní k dispozici a odkaz na něj najdete v popisku tohoto videa. A teď už si užijte svůj výklad. Já vás srdečně zdravím a vítám vás u vašeho čtení. Já se tady zamíchám karty a podíváme se na to, co vás čeká. Nebo jak vám to ten pán osudu tady chystá. Když se dívám, s čím vykračujete do nového roku a jaká je pravda, tak nehledě na to, kolik vám je roků, tak je tu přesvědčení, že jsem starý, že jsem nezajímavý, že nejsem ani tak jako přitažlivý ve smyslu ani nevyzařuju energii, která by snad mohla přesvědčit Boha bohatství pro změnu, aby mě zasypal svými zlaťáky. No a když už jsme u toho, tak rovnou říkám, třetí část tohoto videa je pro vás jak ušitá. A to, co proklamujete, je nedostatek lásky, je také to, co jste už všechno pro lásku udělali a co všechno z toho nevyšlo. Realizujete ale tím, velký nedostatek. Realizujete tím odpoutání se, vzdálení se. Jo? Takže ne to, co chcete. A to, co kopírujete, to je hodně zajímavé. Vy kopírujete jako destruktivní, ty nejvíc destruktivní vzory. Kopírujete nejbolestivější a nejdrastičtější způsoby, jako jak něco zakončit.
Jako kdybyste kopírovali i něco, co jste viděli ve filmu a pak to prožívali v reálném životě a že tam jste se to naučili. Takže otázka je, na co se to pro boha díváte, to se snad pro boha díváte na nějaký horory, nebo od rána do večera na detektivky, nebo od rána do večera na nějaký krváky, nebo od rána do večera, jo, že úplně mi tady chodí, kopírujete to, co vidíte, a protože v tom získáváte svůj vzor. Úplně mi z toho brní hlava celá. A to, o co přicházíte, je kontakt se svými stíny, jakože nemáte vládu nad svými stíny. Tím, že nemáte vládu nad svými stíny, tak ovlivňují vlastně finanční situaci a jsme zase u toho nedostatku. A to, co se zakončuje, je také schopnost nějaké rozumné analýzy vaší minulosti. A i chladnost, váš chladný přístup k druhým. A to, komu předáváte odpovědnost, jsou tady děti. Tam mi to přijde v pořádku. A že tady je určité předávání odpovědnosti za nějaký část života, ne za jako něco, co těm dětem nepřísluší. Jo? Proto mi to přijde v pořádku. To, co o vás druzí zjistí, to je veskrze pozitivní, bych řekl, že jste jako přičinlivý, nápomocní, a že se na vás dá spolehnout a necítím v tom nic špatného v té kartě. A to, co tady máte dělat, je vypořádat se se svými strachy, obavami a spojit se víc s andělskou energií nebo s magickou energií. Takže zase bude se vám hodit to nadcházející povídání. Ještě se tady ladím to, co máte dělat. Nevím, chodí mi tady zdobit okraje. Každému z vás pod tím určitě něco přijde. Zdobit okraje. No a teď, když to vlastně bylo otočený, to nebyla náhoda, že vždycky si na to dávám pozor, tak to máte stejné jako štíři v tomto případě. A to je, že vaši duchovní zbraní, to, co vám pomůže, je milování s partnerem. Jo, nebo s partnerkou, bylo to, jestli jste muž, žena a tak, jak to máte. Že vás to vlastně léčí. A že vás to vlastně uvolňuje. Že to řeší spoustu věcí, které hlavou už prostě nevyřešíte. Podívám se na zlatý kartopád. Muž byl tak skoupý na lásku. To máte stejný jako štíři. Ale jeho srdce osedla tíže a neuměl navázat ani přátelství. Časem ho rozbolela záda, dostal infarkt. A teprve někdy potom začal lidi víc pusinkovat a objímat. Nezapomněl ale také na výtku své ženě, která ho drezurovala. Jsme tím, s kým žijeme. A já jsem říkal, rozjímejte nad tím, štíři, teď vám řeknu to samý, rozjímejte nad tím, hadonoši. No a i když vaše věštba je takhle jako krátká ve smyslu pojmenování těch věcí, tak mě nepřijde jí košatit slovy jenom proto, abych vyplnil ten čas. Pojďme se směle podívat do té další části, co můžete udělat pro to, abyste začali pořádně manifestovat to, co chcete. Thank you.
some.